Pěkné odpoledne. Jmenuji se Antonín Novák a jsem poslední, což je dobře. Můj příspěvek nebude běžný. Já se budu snažit minimalizovat autorské komentáře a budu se snažit hlavně přiblížit vznik a průběh věcí, které jsme v rámci ateliéru DRNH dělali. Tak, 4 jsou 5. Já se přiznám, že poslední týden po jedné události v Olomouci jsem zařadil Olomouc. Olomouc samozřejmě není periferium, já to potom vysvětlím v té 5. části. Jestliže to nebude autorská výpověď, snažil jsem se nějakým způsobem definovat stav architektonické scény u nás, možnosti praktikování architektury a činím tak na základě syntézy, analýzy a nějakého návrhu. Představení ateliéru, členové ateliéru pod vodou na střeše. Je to hodně stará fotografie, novější nemám. První místo, Lednice, 2296 obyvatel. Jízdárny zámku v Lednici jsou ona stavba a zadavatelem bylo Sdružení právnických osob. Obec Lednice má jednu nevýhodu, je to obec poměrně malá, vedle poměrně významné památky, která je chráněna UNESCO. Iniciátorem celé akce byli brněnští památkáři, coby správci, kteří cítili potřebu něco s tím stavem tohoto objektu, který je dokladem 17. století baroka, autoři Domenico Martinelli a Fischer z Erlachu, něco udělat. Spojili se s místním starostou, který se o to snažil hodně dlouho, protože Lednice nemá sál. Lednice je skutečně jakýmsi přílepkem k areálu Lednicko-Valtického a spíše trpí tím, že nemá dostatek peněz ke zvládání toho turistického ruchu, který tam běžně probíhá. Ty objekty byly v velmi špatném stavu a spoluprací s památkáři v tomto ohledu, ale se správci a zástupcem samosprávy se nám podařilo připravit takový materiál, který sloužil jako podklad k získání dotace Evropské unie. Tak, tohle už je výsledek celého toho úsilí a odstartoval přípravu projektu. Ten projekt byl hodně důkladný, i když časově velmi omezený a jelikož je to památka UNESCO, tak podléhá direktivě pražských památkářů a byl kladen velký důraz na všechny možné průzkumy. Tohle je stratigrafický průzkum, předtím jste viděli vodu, která se zvedla v průběhu 10 let o několik metrů, laboratorní testy a situace, která definuje věci, které jsme zjišťovali v průběhu projektování. V tomto případě to byly například podzemní štoly, o kterých se nevědělo. A jelikož rozhodl vždycky za topení objektu vodou, tak jsme je museli přibrat do investice, i když v podstatě pod objektem procházeli a nebyli součástí objektu. Tak, měli jsme předepsáno například, že musíme udělat vizualizace, kde definujeme světla v objektu u všech hlavních prostor. Toto jsou prostory kounírem. Tohle je průjezd. Mimochodem, tyhle světla, které vidíte, nám neschválili a použili se zcela jiné. Tohle je potom sál jízdárny a
Takhle už vypadá hotová stavba. Celá ta stavební obnova byla dokončená a v současné době se v objektu zpracovávají interiéry a expozice. Samozřejmě celá ta intervence architektonická se musela minimalizovat. Ty přístupy památkářské jsou v tomto případě spíše v oblasti konzervace a restaurátorství. Nicméně tyto dva prostory, kočárovny a jízdárny, slouží vlastně úplně jinému účelu než dřív. Je to víceúčelový sál a foyer. My jsme chtěli vyjádřit tu proměnu těchto dvou prostor, které dříve byly skutečně dělány pro ježdění na koních, nějakým způsobem vyjádřit i v interiérech. Tady je vidět, co všechno nového v tom objektu je to ta červená barva. Je to výrazná implementace veškerých obslužných provozů do podzemí objektu. Tak, aby ty původní prostory zůstaly naprosto nedotčeny. Tak. A my jsme se snažili tu proměnu vyjádřit nějakým způsobem a máme rádi spolupráci s výtvarníky. Napadlo nás přizvat skutečně nějaké špičkové výtvarné umělce a pokusit se o realizaci soudobé vrstvy a o fúze výtvarného umění a architektury. Dlouho jsme přemýšleli, koho přizvat. Celkem nám bylo jasné, že tou vhodnou intervencí může být právě strop, který je tou římsou přesně definovaný. A jeho omítka není původní, byla ze 70. let. Všechno původní bylo osekáno. Spojili jsme se s Richardem Adamem a po delších konzultacích jsme se shodli, že úplně ideální budou manželé Sikorovi, Zdeněk Sikora a Lenka Sikorová. Pan Adam nám dal telefonní číslo a my jsme na zkoušku vyzkoušeli takovéhle docela primitivní vizualizace. A docela se strachem jsme jeli za manželi Sikorovými dolů. A jim se to líbilo docela. A tyto motivy svoje nám dali takzvaně na hraní. My jsme měli za úkol z těchto motivů udělat právě tu výslednou intervenci výtvarnou. Vybrali jsme tento motiv do většího prostoru jízdárny a tento barokní do prostoru kočárovny. Oba dva ty prostory jsou od sebe vzdáleny a připadalo nám, že je to docela dobré doplnění těch věcí. Takhle vypadá vizualizace jízdárny, což je víceúčelový sál, kde se dají konat různé kulturní akce, ale také svatby. A tohle je foyer, vlastně kavárna, informační centrum a tak dále. My jsme v tomto ohledu výrazně narazili na především centrální pracoviště památkové péče v Praze a památkáři nebyli ochotni připustit tento vstup novodobý. Situace je taková, že starosta prakticky má tolik práce s úřadováním složité legislativy, že na nějakou architekturu mu vůbec nezbývají myšlenky. A management skutečně, byť to jsou věci, které jsou definovány přesně i v rámci toho integrovaného operačního programu, což je ten evropský titul dotace, je bohužel vybírán nikoliv po stránce odborné. Generální dodavatel se chová velmi neúctivě ke svým subdodavatelům a my jsme jako architekti prakticky neměli možnost téměř ani určit, jaká světla v objektu budou. Což se skutečně stalo, námi navržená světla byla zaměněny za nápodobu. To znamená, místo firmy Erko je jejich nápodoba od místního dodavatele. Tohle je poznámka, je to památka UNESCO, to znamená, není to úplně standardní
investiční proces. Kroměříž, další akce 28 000 obyvatel. Je to trošku obdobné arcibiskupské zahrady Kroměříž. Zadavatelem Národní památkový ústav opět, ale v té lokální podobě, v podobě správce. Jsou to dvě zahrady, je to Květná zahrada a Podzámecká, výrazně se lišící svým utvářením, geometrie versus tvorba volné krajiny. Byly to 3 investiční celky, spadal do toho zámek a celou tu akci si připravovali památkáři sami s tím, že žádali o poměrně velkou investici a podíl těch současných intervencí tam nebyl nikterak malý a snažili se, aby byly kvalitní. Je to definované jako Národní centrum zahradní kultury, nicméně v podstatě jde o obnovu obou dvou zahrad a nějakou menší výstavu v rámci zámku. Tady jsou původní grafiky Niportovy, dole na tom vyobrazení vpravo je tzv. Králičí kopeček, což je taková kuriózní záležitost. Jsou to nory pro králíky, kteří byli vodním systémem vyháněni, aby je mohli šlechtici střílet posléze. Zachovaly se skutečně i ty vodní systémy. Nicméně my jsme se domnívali, že budeme vytvářet nějakou aluzi tohoto objektu, nějakou soudovou interpretaci, ale to nám bylo naprosto jasně zakázáno. To znamená, navrhujeme králičí kopeček i skotci, králíky, s ohledem na životní prostředí a památkáře. Je to úsměvné, nicméně to bylo docela složité. Tady se projevuje jedna věc. Jestliže je něco památkou UNESCO nebo národní památka, spadá to přímo pod Pražské ústředí památkové. V ten okamžik se i z takového centra, jako je Kroměříž, stává naprostá periferie. Bylo docela zajímavé, že místní památkáři byli daleko více naklonění přiznávat tu soudobou vrstvu, než pražští památkáři. Svedlo se o to spousta soubojů a bylo to poměrně zdlouhavé a vyčerpávající. Takhle vypadají Květné zahrady ze zhora, kdy jsme obnovovali tu spodní část plus ty přilehlé zahrady. Samozřejmě ve spolupráci se zahradními architekty, panem Kučou, Sendlerem a Krejčiříkem. Tohle jsou struží rybničky, které se obnovují, a tady už je ten králičí kopeček. Jo? Tady vidíte, jak ten původní Niport, autor těch grafik, prováděl to, co nyní provádíme s Photoshopem, jak v podstatě ta grafika je spíše reklamou té věci. Potom je jasně vidět, jak věc, která fungovala nebo nějak vypadala, se v současné době nedá úplně přesně ani napodobit, když musíme dodržet veškerou legislativu, včetně ochrany těch králíků samozřejmě. Vodní systém nebyl obnoven, my je nevyháníme vodou. Kolem celého toho je naprosto nesmyslný průtek, aby se králíci nerozutekli po zahradě. Skleník, který vidíte dole v průhledu, se stal předmětem naprosto vášnivých bojů. Pražské ústředí odmítalo tento, jak říkali, obrouhlý objekt připustit do úžasného prostředí Květné zahrady, co by dokladu nejvyšší zahradní kultury barokního slohu. Opět jsme skončili za podpory profesora Šváchy, profesora Zatloukala na vědecké radě generální ředitelky. Studený a teplý skleník, navazující osa na bažantnici. Tak. Nicméně i tentokrát se nám podařilo tento název prosadit. Toto je Podzámecká zahrada,
v Zámecké zahradě jsme navrhovali zázemí zahrady a v podstatě šlo o zmenšení toho stávajícího a jeho kultivaci, zvětšení plochy stávající zahrady. Tak, tady je fotka z traktory. Jsou to skutečně přístřežky na traktory. Mě někdo vyčítal, že máme všude fotky bez traktorů, takže tady jsou traktory. Jsou to 2 přístřežky plus administrativa a je to naprosto jednoduchá záležitost, tesařská konstrukce, opláštění a dřevo. Zase, mně se moc líbilo, když se tady včera mluvilo o práci s místními materiály a místními technologiemi a místními řemeslníky. V tom procesu těchto investic je něco takového naprosto nemožné. Zase klady, to znamená iniciace památkáři. Památkáři jsou vždy spojeni v nějakém poměru s architektů a s historiků. A v tomhle případě negativum zase to samé, zákon o zadávání veřejných zakázek, nerespektování autorského zákona. To se projevuje v tom, že se prakticky soutěží každý stupeň zvlášť a ta státní správa, samospráva už teďka postupuje tak, že toho prvního stupně vás zbavuje autorského práva. A tady uvádím nejednotnost v koncepci přístupu mezi lokálními a centrálními památkáři. To je docela možná fajn, protože se objevují tendence, že totiž ti centrální památkáři budou tu metodiku určovat tak, že ti lokální v podstatě budou jenom vykonavači jejich názorů. Ještě je to složitější o tom, že výkonnými památkáři jsou samozřejmě zase ti krajští, v tomhle případě zlínští. Litomyšl, 8 000 obyvatel. Prosím vás, hodně často mluvíme o litomyšlském zázraku. Je to doklad naší neznalosti. Litomyšl je dlouhodobé centrum kultury. Ať už se jedná o architekturu, hudbu, literaturu nebo výtvarné umění. V podstatě to, co se děje nyní v Litomyšli, je naštěstí jenom pokračování té původní tradice. Mně se dostala tento týden do ruky monografie Václava Muštíka, který je mimochodem také z Litomyšle, a člověk si uvědomí, že to město skutečně tuhle tradici má. Naštěstí, zaplať pánbůh, že je prodlužována i v současné době v oboru architektury. Tady byl iniciátorem starosta, bývalý starosta a šéf odboru. Není náhodou, že pan inženýr Dokoupil, jakožto šéf odboru rozvoje, tady včera byl. Byla to jedna z nejhezčích spoluprací s investorem vůbec. A kromě toho, že přišla krize do stavebnictví, která nám trošku zahýbala s výběrem dodavatelů a cenami, to bylo téměř ideální. Co jsme původně vůbec v tom projektu nechtěli mít, je to, co vidíte, je to tobogán. Nicméně, bývalý starosta i současný starosta řekli, že mají vnuky a že tam prostě tobogán bude. Tak jsme se ho snažili aspoň udělat nějak, aby úplně nevadil. Současný starosta si přál barevnou hudbu. On je vyučený elektro. Ne, ale a podniká v této oblasti. Přál si tedy, aby v každém z těch bazénů byly barevné světla, které mění chromatičnost, což tam skutečně je. A asi 2 dny se odlaďoval synchron, aby skutečně v jedné době se všechny ty bazény zabarvily stejnou barvou. Já o tom mám fotky, ale jsou tak příšerné, že je nikdy neukazují. Ten bazén slouží velmi dobře a
jezdí do Litomyšle i lidé z okolních obcí, kde bazény jsou. Jsme tomu velmi rádi. Zadávání veřejných zakázek jakožto mínus v tomto případě je víceméně popsáno z nějakého důvodu koncepčního. Platil ještě předchozí zákon a nebylo to tak nezáviděníhodné, jako je tomu nyní. Mladé Boky, 2357 obyvatel a zadavatelem apartmánu Hrádeček Mladé Boky firma Grunt AS. Soukromý klient, který podniká v oboru já nevím, jak se to říká, je to v koupelně na zemi. Předložka. Jo. Tak, oni, jo. Oni zaměstnávají 150 obyvatel, vyrábí tuhle věc a exportují ji do celého světa. A je to firma rodinná. Otec zakladatel předal firmu svým mladším bratrům a ta firma udělala v postavbách obou těchto bratrů úžasný vývoj, zatímco si v 90. letech postavili rodinný dům ve stylu podnikatelského baroka, za což se nyní hluboce stydí, tak v současné době pořádají výstavy ve spolupráci se sklenářem, galeristou Sklenářem, ve svém hotelu na tomto kopci v Krkonoších. Vozí svoje zaměstnance na výstavy do Prahy a skutečně se snaží tímto způsobem působit v kraji. My jsme byli osloveni, zda na tyto louky, které jsou s nádherným výhledem na Krkonoše, nenamalujeme návrh apartmánu ke golfovému hřišti a vybrali si nás protože viděli náš návrh bazénu do Litomyšle. Připadalo jim totiž, že je podstatné, aby z toho kopce nebyly vidět žádné objekty a zdálo se jim, že jim toto přání splníme. My jsme jim to přání splnili a navrhli jsme objekty navazující na krajinu tak, aby skutečně z toho horního pohledu prakticky byly skryty. Ta spolupráce pokračuje, máme vydané stavební povolení, v současné době předěláváme ten objekt do dřevěné technologie, což jsou tady ty akvarely. Držíme jim palce, aby ty objekty zrealizovali, nicméně jsme trošku skeptičtí. Tak, tady samozřejmě plusem ohromným soukromá firma, držíme jim palce už právě za tu kultivaci prostředí a složité územní stavební řízení. Vyřizujeme to déle než rok, je to docela svízelné. Olomouc je tím 5. místem. Stalo se nám, že se na nás obrátila radnice Olomouce. Olomouc má 100 000 obyvatel, není to žádná periferie. A my jsme kdysi pro ně navrhovali nábřeží mezi mosty Komenského a Masarykovy ulice a definovali jsme tam nějaký most, který musel ze spodu respektovat niveletu danou povodím Moravy a ze zhora minimalizací hmoty vůči průhledům na pravoslavných chrám Gorazda a Hradisko. Ten most je úplně jednoduchý, měl mít kultivovaný detail a měl mít integrované osvětlení a měl se chovat naprosto městsky v tom prostředí, které je městské a je prakticky v kontaktu s historickým jádrem. Tohle je výsledek, který předvedla firma, která zpracovávala ten most a my jsme vůbec nebyli přizváni, my jsme o tom nevěděli, zadávalo to původní Morava a občané byli hodně nespokojení s tím, jak ten most vypadá. Nelíbilo se jim, že ta šířka toho nosníku, který je integrován do parapetu, je obludná a v podstatě to považovali za vulgarizaci toho našeho původního návrhu. Opět se jedná o nedodržení, nerespektování autorského zákona. Nicméně,
tato občanská aktivita místních architektů a historiků vedla k tomu, že nás radnice oslovila, zda bychom nebyli ochotni spolupracovat na opracování těch mostů nadále. Tak, negativa. Negativa v tom celém procesu u těch případů, které jsem jmenoval, jsou především v tom, že architektura není vůbec povědomí. Domnívám se, že většina zástupců samosprávy a státní správy má technické vzdělání. Schází vzdělání vůbec v oboru architektury a možná i kultury. Složitost legislativy je jasná, starostům prakticky nezbývají síly na něco, jako je architektura. Zadávání veřejných zakázek, o tom jsem mluvil. V podstatě se jedná hlavně o to, že cena je jediné kritérium. Z tohoto procesu je architekt naprosto vyloučen. Architektonické soutěže existují, probíhají, nicméně jsou velmi problematické. Komora trvá na vysokých odměnách a například v Litomyšli už rok není zahájena soutěž na domov důchodců, protože komora chce odměnu 800 000 a Litomyšl má jenom 600 000. Potom komora nám zakazuje účast soutěži o návrh, což je v rámci zákona o zadávání veřejných zakázky naprosto regulérní soutěž, kde se soutěží o návrh. Je to anonymní, většinou mají nezávislí a komoře na tom vadí právě to, že tam nejsou žádné odměny. Což je rámec, ve kterém se současná architektura pohybuje. Co s tím uděláme? Co s tím můžeme udělat? Mě to docela zajímá, jo, protože já bych docela rád navrhoval dál objekty i do periferii, aby byli docela rád, kdyby mi třeba mý studenti neříkali, že nepočítají s tím, že po skončení školy budou dělat architekturu. Tak, určitě je to interakce toho prvku, toho katalyzátoru, který v podstatě ten zájem o architekturu definuje v určitých složkách. Je to otázka všeobecné vzdělanosti, to je samozřejmé, a souvisí to už s základním vzděláním. Politika architektury je pojem, ke kterému se ještě vrátím. Vzdělanost státní správy, hlavně architekti měst, to je hodně důležitá věc, stavební úřady, odbory rozvoje a tak dále. Aktivita profesní, spolky, komory, školy a občanské aktivity. Je to, myslím, poměrně jasné. Potom samozřejmě ty nástroje, kterými to lze dosáhnout, jsou architektonické soutěže. Tady si myslím, že ta soutěž by měla být vždycky definována jako skutečně jediný možný a správný přístup. Nástroj investiční politiky, jakožto správy věcí veřejných. Nicméně měla by se určitě celá ta mašinérie kolem architektonických soutěží zjednodušit. Zákon o zadávání veřejných zakázek. To je hodně zajímavá věc v tom, že se připravuje nový zákon, ta změna je iniciována Evropskou unii a cena dokonce už nesmí být jediným kritériem. Já jsem na to moc zvědavý, jak to dopadne. Stavby mají být členěny na menší celky, dostupnější menším firmám. Těšíme se na to určitě. Respektování autorského práva, aby to bylo minimálně v kontextu Evropy, a pozice architekta v celém tom projektovém procesu. Co s tím můžeme udělat my jako škola? Tak všeobecnou informovanost můžeme podpořit spolupráci s obcemi, což se činí. To je věc, která probíhá. Součást základního vzdělání, politika architektury. To je docela obtížná věc, je to v podstatě materiál, který byl přijat vládou, tak abychom se zase komplementovali s Evropskou unii. Nicméně se v tom nic nedělá. A je docela obtížné samozřejmě v tom něco udělat, je to širší spolupráce fakult, komory a pedagogických fakult. Dokážu si představit, že to škola může podpořit v rámci doktorandských prací určitě a v rámci nějakých grantů také. Vzdělanost státní správy, tady si myslím, že je důležité rehabilitovat vůbec architekty, kteří budou působit v úřednických postech, jakožto něco, co je nutné a co má svoji vážnost a co je důležité.
Aktivita profesní, spolky, komory, školy, komunikace navzájem, spolupráce. Ona ta komunikace vůbec nefunguje. Školy vůbec nekomunikují ani s komorou, ani téměř navzájem. Občanské aktivity, to je věc, která probíhá a zdá se, že má své výsledky. Nástroj, jakými to můžeme dosáhnout, co můžeme jako škola udělat. Architektonické soutěže. Tady si myslím, že vedení školy by se mělo výrazněji projevovat ve vztahu například k komoře a samozřejmě velmi těžce se bude vyjadřovat v rámci legislativy, nicméně to může činit osvětou, tlakem na komoru a tak dále. Hodně je potřeba znovu definovat statut nezávislého architekta, jakožto postavy, která je v tom celém procesu velmi důležitá stavebním a která je v podstatě, nebo by měla být, jakousi spolehlivou postavou, která zaručí správné provedení té stavby, kvalitní provedení té stavby. Tak, abych nekončil úplně kriticky, tak vám ukážu polskou knihu, která se jmenuje Domek. A je to příklad, jak by mohla vypadat ona politika architektury v praxi. A takto by mohla vypadat například kniha pro mateřské školy či nižší třídy základní školy o architektuře. Já se domnívám, a zopakuju to ještě jednou, že to povědomí o té architektuře by mělo být u všech, kdo ukončí základní školu a střední školu. Naprosto nezpochybnitelné. Tak, já děkuju a